začíná vyhlašování vítězů 12. ročníku výroční ceny Národní rady osob se zdravotním postižením České republiky Mosty 2014. Ještě jednou vám všem hezké dobré odpoledne, vítejte v Brně. Jsme rádi, že jste dorazili. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and for you. Dámy a pánové, cena, a to je možná taková novinka, ta se letos uděluje ve třech kategoriích. Za mimořádnou aktivitu nebo čin ve prospěch občanů se zdravotním postižením a v jedné mimořádné za zásluhu o integraci osob se zdravotním postižením. No a než začneme, tradice, jako vždy, dovolte mi, abych pozval sem k nám na pódium primátora statutárního města Brna, pana Petra Vokřála a samozřejmě také předsedu Národní rady osob se zdravotním postižením, pana Václava Krásu, aby pronesli úvodní slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych vás chtěl za organizátory strašně moc přivítat. Pan Aleš Cibulka už vyjmenoval ty velmi vzácné hosty, kteří se dnešního předávání účastní, takže já přivítám i ty ostatní účastníky, kteří vážili možná docela dlouhou cestu sem do Brna. Jsem rád, že jste přijeli, jsem rád, že jste nás přišli podpořit a jsem rád, že jste přišli poděkovat těm, kteří pro nás dělají dobré projekty, abychom mohli žít normálním životem, tak jako ty ostatní. Přeju vám velmi pěkné odpoledne. Velmi děkujeme, poprosím i pana primátora. Vážené dámy, vážení pánové, krásné odpoledne přeji. Je pro mě velkou ctí, že Mosty zavítali do Brna. Já bych z vás chtěl zde jménem města Brna všechny přivítat. Já doufám, že strávíte krásné odpoledne. Já mám vystudované stavební fakultu, dopravní stavby a konstrukce. To, co mě ale nikdy ve škole nenaučili, je, jak se staví mosty mezi lidmi a jak se bourají bariéry mezi lidmi. A já jsem velmi rád, že existují lidé, kteří toto dokáží, aniž by to museli studovat. Já bych jim chtěl tímto velmi poděkovat za jejich práci, popřát všem oceněným, aby se jim dařilo do budoucna je stále lépe, aby zdokonalovali stále svoji invenci v tom, jak ty mosty mezi lidmi a jak ty bariéry mezi lidmi stavět nebo odbourávat. Ještě jednou přeji vám krásné odpoledne a poděkování Národní radě osob se zdravotním postižením. Děkuji a pěkný odpoledne. This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the unmove and then. Dámy a pánové, jdeme oficiálně na udělování cen. Je tady první kategorie instituce veřejné správy. Cenu Mosty v první kategorii instituce veřejné správy získávají i přes občasná 25-minutová zpoždění České dráhy AS. Dámy a pánové, gratulujeme první kategorie. Vítězem se stávají a cenu Mosty získávají České dráhy, akciová společnost za projekt Cestu si objednávám z pohodlí svého domova. Dámy a pánové, je tady kategorie druhá, kategorie nestátních subjektů. Takže ještě jednou krásné odpoledne. Cenu Mosty ve druhé kategorii nestátní subjekt získává Metropolitní univerzita Praha. Dámy a pánové, Metropolitní univerzita Praha za program Škola bez bariér. Dámy
Druhá kategorie má svého vítěze. Jak už jsme slyšeli, je to Metropolitní univerzita v Praze za svůj program Škola bez bariér. Delegace přímo z Metropolitní je tu. Příjemné, dobré odpoledne. Rádi vás vidíme. Pojďte si převzít cenu z rukou Petra Vokřála, primátora statutárního města Brna. Ještě jednou dobré odpoledne. Dámy a pánové, pokračujeme dál. Před námi je kategorie třetí, kategorie pro osobnosti hnutí osob se zdravotním postižením. Cenu Mosty ve třetí kategorii osobnost hnutí osob se zdravotním postižením získá vám inženýrka Jana Hrdá in memoriam. Janičko, děkujeme za všechno. Paní Jana Hrdá. Po těžkém úrazu, který ji upoutal na lůžko, se odmítla vzdát výchovy svých dvou dětí, odejít do ústavu, ale naopak za pomoci své maminky a později dalších dobrovolnic, které označovala jako chůvičky, zajišťovala výchovu dětí, péči o domácnost a další věci, které jsou s rodičovstvím spojeny. Jana Hrdá se tak stala vzorem pro řadu lidí ve stejné nebo podobné situaci. Stala se průkopnicí osobní asistence, jejíž formu označovala jako sebeurčující, spočívající v tom, že člověk se zdravotním postižením si sám určuje formu a rozsah pomoci, kterou potřebuje. Jana Hrdá se stala první nositelkou ceny Olgy Havlové, kterou od roku 1995 uděluje Výbor dobré vůle, aby ocenil život lidí se zdravotním postižením, kteří se vyrovnali se svým handicapem a pomáhají druhým lidem. Její síla k překonávání překážek byla pro činnost Výboru dobré vůle velkou inspirací. I proto v loňském roce Výbor dobré vůle na svých webových stránkách připomněl, že Jana Hrdá patří neodmyslitelně k historii výboru a nadace Olgy Havlové. Jana Hrdá byla člověkem plným lásky, obětavé práce pro druhé a odhodlanou boží bojovnicí. 5. srpna loňského roku Jana Hrdá bohužel odešla navždy. Dámy a pánové, před námi je poslední cena dnešního večera a to je cena OPL za zásluhu o integraci osob se zdravotním postižením. Cenu OPL navrhuje a uděluje společně s Národní radou osob se zdravotním postižením České republiky společnost OPL Česká a Slovenská republika. Cenu OPL za zásluhu o integraci osob se zdravotním postižením získává pán, který už tady jednou na pódiu byl, pan Heřman Wolf. Pánové, cenu OPL za zásluhu o integraci osob se zdravotním postižením získává pan Heřman Wolf, předseda občanského sdružení Cesta za snem. Dobré odpoledne ještě jednou. Já měla je tvůj anděl a mám svá křídla jen tobě dát. Pojď ke mně spát, to jsi říct chtěl. Máš rád, když si se mnou můžeš hrát. Hey! Pan Václav Krása je tu? A já poprosím tentokrát o závěrečné slovo letošních mostů. Dobrý den, dámy a pánové. Především ještě se neloučíme. Ještě to máme tento večer před sebou mnoho. Já bych chtěl pogratulovat všem vítězům, ale i těm, kteří možná řeknou, dostali jenom diplom, ale věřte mi, že to je, i my to považujeme za velké ocenění, takže všem oceněným moc a co moc gratuluji, jsem rád, že jste pro nás něco udělali a moc si toho vážím. Je samozřejmé, že patří se poděkovat všem, kteří se na této akci podíleli. Děkuji samozřejmě partnerům, jak městu Brnu, tak samozřejmě i krajskému úřadu Jihomoravského kraje, partnerům OPL, Vítkovice Tour,
musím poděkovat a velmi rád zdravotnické škole, protože ty nádherné hostesky, které vás tady provázely, to byly právě z této školy. Chci poděkovat překladatelkám z doznakového jazyka. Já myslím, že řada z nás byla unešena to, jak perfektně překládali jednotlivé písničky. Dovolím si poděkovat také za přepis, protože to významně usnadňuje pochopení těm lidem, kteří neslyší to, co se tady perfektně děje. Takže všem bych chtěl poděkovat a musím poděkovat i organizátorům z Národní rady osob se zdravotním postižením. To jsou lidé, kteří už to několik měsíců připravují. Já jsem vždycky až nakonec na tom pódiu, ale oni to musí všichni za mě odpracovat. Takže opravdu věřte mi, že si toho velmi vážím a že vám moc všem děkuji. A nyní to největší poděkování skoro, a to vám, pane Cibulko, protože vy jste odvedl zase perfektní práci, jako vždycky. Myslím si, že jsme se všichni bavili. Ale dovolte, já bych prosil o kytičku. Dovolte, abych vám pogratuloval k vašim narozeninám, který máte příští týden, pokud se nemýlím. Takže všechno nejlepší a mnoho zdraví a já věřím, že nám zůstanete věrný.